Jaká byla vaše bezprostřední reakce tentokrát na pozvání do show? No, tentokrát byla super, to se mi hodí, protože mám venku nový single s klipem, takže aspoň se to tady budu třeba moc zaspívat, takže jsem byla ráda. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? Ne, to opravdu nemám, absolutně. O čem byste chtěla mluvit? Tak myslím, že opět probereme moje těhotenství, protože to už je taková tradice, že když jsem těhotná, tak jdu tady k panu Krausovi, takže to si myslím, že určitě na to přijde řeč. A jinak v zásadě se nechám asi ulíst nějakou takovou flow. Kdybyste se role vyměnila s panem Krausem, na co vy byste se zeptala jeho? Tak to je zákeřná otázka takhle. No, já bych se ho možná zeptala, jestli třeba tuší, na co se ho budu ptát. Poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trém? Ne, trému nemám a vlastně musím říct, že se těším. Vlastně se jenom asi těším, ale možná ta tréma jako ještě přijde. Ale já si myslím, že si s Honzou tak nějak snad hezky popovídáme. Já vám děkuju, přeju příjemný večer, ať se vydaří. Díky moc.